Pardon. Ta hubala ještě. Já jsem jedla už, klíček. Super, v klidu. Martin Sedla, přes DAV Letice, programátor CNC, jeho záliby, hasiči na TFAčko, hokej, no a výsledky. První super. Třetí v Olomouci Černovýr, druhý v Říčan. Dobře, jdeš, dobře. Takže na Píro jedno z favoritů soutěže. Uvidíme, Barli. A běž! Super, pojď na Bčka. A rozběhni to, dělej. Zaber. Prvně karabínu. A šup nahoru. Pojď. Dobrý čas, pojď. Zaber. Super, poslední. Tak. Klíčku. Pořádně dotáhni. A pojď, zaber. Běž. Metr, toč. A pojď, zaber. Pojď doleva. Super, metr, zaber. Ještě, dobrý. Pojď mlátit, šup. Klidečku. Je ono. To je ono, zaber. Běž ještě víc dopředu. Tak. Martin, poslední metry a nic, smotá, odloží do bedny. Zaber, dělej! Super! A Martin v cíli 3.